Čau, tady Fujino zabíjí 10 prasat a dneska máme trošku změnu, hrajeme flashovku, která se jmenuje World's End, Chapter 1, kapitola 1. Má to být tahový RPG, takže si to zapneme a pustíme se do toho. Vůbec nevím, co tam na mě čeká. Líbí se mi ta retro hudba. Nedokážu si najít práci, nebo co? S kým mluvíš? Zase kouříš ty sračky. Cože? Kdyby se mi jejich dřez, ten je dobrý. Cabbage water. Žádný drogy, to jsou věci, které mi pomáhají žít asi, tyjo. Týpek tady... Fuck! Že nemůžeme ani kriminalitu dělat. Pravou práci? Nikdy už si nebudu hledat pravou práci, to zní jako já, ty. Gimp. Ivan. Vulgarní, budu se vyhýbat vulgarním věcem, jako je práce. Kouří cigaretu asi? Jo. Svatou vodu. Nějací obchodníci, ty vole. S nelegálníma věcma, vším možným. Takže jim chceme prodat zase tabák. Buď ho prodáš, nebo zase budou muset někde pracovat. Psychopat. Když to vypadá, že budeme muset prodat tabák těm nějakým blbečkům docích, nevím česky. Tak už jde pryč. A teď už se možná dostaneme do nějaký... A ta hudba je fakt dobrá. Jen daj tedy tu... Že tady nemáme co dělat, jo? Jestli chtějí koupit ten tabák nebo ne? Takže oni chtějí, abych jim ho dal, jinak mě tady zabijou. Dobrý. Zrovna se dostaneme do nějaký bitky. Okay. Okay. Snad zvládnu. Ten start. Autosave jsem povolil. Aha. S
Spear. Ještě jednou. Jo, můžu ještě jednou, ten je mrtvej. 5 kill pointů, 20 zloteků. Ok, end turn. Počkej, ještě můžu něco? Ne, end turn, yes. Jo, ten dává. Kolik má životu? 102, to je dost. Šaf. Dělá šaf. Aha. Ten má ještě 18 HP, tak mu ještě dáme. Ne, nechci. Ne. OK. Šaf. Yes. Vždycky jde ze zadu, tyjo, ten frajer. Já jsem si stoupnul v té stěně asi. Blocked? Jak to, že blocked? Co? Budem po tlamě, no. A já musím, jo takhle, on musí být dvě políčka ode mě. Item, moldy bread, heals se na HP. Ok, to zrovna nemusím. A defense tady není. Půjdeme ke stěně. A otočíme se sem a nemůže na nás jít ze zadu. Tak si mu dáme pěkně po tlamě. Grab. Cool. Můžu brát i věci, koukám. End turn. Yes. Může přeskakovat a i tu bednu, tyjo, tak to je dobře vím promakaný. Ne, chci punch. To bude taktický potom, dost taktický. 15 kill pointů. Jej. Vyhráli jsme. Flawless victory. Myslím, že jsem nezdechl. Snažil jsem se vás varovat, příště na vás budu tvrdší. No přišli další, jasně že jo. A je jich 6. Ne, jo 6. Přišli dokonce moji kamarádi. Do zbraní. To připomíná starý tahovky, jako byl Gorky 17. A to bych možná taky mohl udělat let's play potom. Přidali se do party, ok. A co umí? Ona umí střílet. Crossbow. To je cool. Tak. Ok, ten to má za sebou. A nemůžu ho teda hodit na žádného týpka. Půjdu sem. Spírnu ho zezadu. OK, tak to bude všechno, end turn. Yes. Ty, a to mě jdou hodně dobře tady ty týpci, budu muset asi se healnout nebo utýct. Jinak nemám šanci to rozchodit. Půjdu sem. Crossbow. Sam. Grab.
tady? A je to jak ještě. Ok, ten je, asi to má taky za sebou, předpokládám. Sežeru chleba. Končíme kolo. Tady u toho není moc co kecat, ale ta hra vypadá hodně zajímavě. Možná na ně udělám let's play víc než jenom tady tu půl hodinku nebo kolik u toho strávím. Vypadá to, že je minimálně okradem, než že bychom jí něco prodali. Dědek může jak kdyby utočit asi na dva cíle naraz, což je zajímavý. Tak dáme spír tomu týpkovi dozad. Au, já jsem to dal i dědkovi, tu jo. Pojdi. Jo, ona může dvakrát. To jsem nevěděl, to jsem si mohl zjistit dřív. Ukončit kolo. Všichni jsem jedinej po kom jdou teda, nebo ne, není dědek jedinej po kom jdou. Okej, move sem. Shove tohodle a dáme spear. Ne. Spear. Dám oba dva. Yes. Marvelous. Crossbow. Kolik mu zbývá? 24. Už má jenom 9. Dáme mu potlamně. Je on to přežije s třema životama, no perfektní. 5 skill pointů. Okay, už nemám žádný akce, takže končím kolo. Děk je taky špatný teďka. Už to má taky za sebou. No, nevím, kolik bývá tady tomuhle typkovi. 53, to je dost. Sem. Vždycky i mis, to si děláš prdel. Jsem to po něm hodím. A to ještě přežiju. 19 HP, ještě má 27, okej, okay, to je tak na jedno kolo. Šaf. Zautoč na něho. Tak, ještě šípku do řití a konec. 5 skill pointů. Zvědavý, do čeho se budou cpát skill pointy, tady v této hře. Flawless victory, 10 skill points. Zachránili jsme tě, jej. Budu zpátky za pár minut? Jo, to se postarám. Morální rezervaci? Ona ho chce dodělat, on říká ne. Zní bolestivě. Takže vzdej se a odezdej se našemu. To se ani nedá přeložit, jo, víte. Že nestane se, mrt. No, budeme ho držet rukojmi, cool.
Budeme ho mučit odsud někam pryč. Useknout mu koule, no au. Že ona to dokáže, i horší věci. Takže nám řekne, kde jsou všichni ti jeho skomplicové další a my asi budeme přepadnout a vykrást a nebudeme muset pracovat. Tady je týpek chycený. A takže máme tady obchod. Udělám si, co můžeme koupit. Cool. Tady it close. Jílovatka asi máme. Jedno oblečení. Deset HP to je málo. Koupíme jeden aspoň. Okay, Leaf Shop. Kodex. Takže Ivan, náš skvělý gimp. Syn slavného dobrodruha Tomase Václava. Takže Ivan najednou opustil své bydliště, nebo tam se narodil v Forii. Do Tiervie. Aby našel své příbuzné. Potkal strýce Milana, o něm ještě nic nevíme. Který svoje prachy vydrbal na gamblování, na gamblingu. Jo, Ivan ty prachy vygambloval, super, takže teďka musí tenhle masivní dluh splatit. Když tím, že pomáhá Edwinovi Tehoranovi. Takže Foria je název pro velký ostrov, který se nachází na západním pobřeží severovýchodního kontinentu, kde asi jsme teď. Je to nějaký normální název pro ten ostrov. Pro celý ostrov, ne žádná speciální lokace, Ivan se tam narodil. Tehoran je Voronez, to nevím co je. Bývalý voják. A získal slávu a uznání během voronezské civilní války. Občanské války teda. Po dobrodružstvích a exploitech se usadil v Tiervi. Kde se snaží snaží většinou ilegálníma plánama získat prachy. Tierva je velké prosperující neutrální městský stát mezi Njendam a na severozápadu a Masory na jihovýchodě. Ještě nevíme, co to je zač. Tierva je známá jako tím, že má hodně dobrý přirozený zdroje jako uhlí, dřevo a zlato. Populace je mix mezi Bronoi a Kiendai, vůbec nevím, lidmi, nevíme, co to ještě. Kiendai je spíš menší skupina. Městu vládne oligarchie, co to je? 13 hlav městských šlechticů, jasný, no. Okej, okay. Isabel, to je ta naše holka. Hot-tempered, to znamená, že má divokou horkou povahu, horkokrevná. Násilnická mladá žena, která je původně z malé vesničky Solid Archipelago. Isabel byla adoptovaná Edwinem Tehoranem, když byla malá a od té doby si s ním prakticky pořád. I s jeho kriminální aktivitou pomáhá. O, už něco z toho bolí v krku. Party. OK. Triple Fist. Smoke Attack. Passive Aggression. To je hodně cool, můžeme zlepšovat ty skilly, to budou zajímavý buildy. Archer Ranger. Flamethrow. Flamethrow zní cool. Learn. A zbývá nám jenom 20, to už se asi nic nenaučím. OK, tak zkusíme si dát aspoň ještě jednu misi. Dám. Ready for battle, yes. Protože volný chození po světě tady není. Teď jsme ho tam zavřeli.
defeat all, ok. Flanko. Zdraví, co to udělá. By měl hořet aspoň, ne? Jak mohla, to je cool. Teď jsem udělal prd. No, zabijeme aspoň jednoho tady toho týpka, spírem. Tohle by mohla střílet. Fuck! Tak to ale ne, tyjo. Budou všichni po mně. Po té holce teda jako, aby to dávalo smysl. Double step. Tak budeme se asi taktizovat, koho zabít první, kdo bude nejvíc nebezpečný. Nice. Ok, doděláme ho. Pět skill pointů. Soma receipt. Okay. A jí se dobí, aha, pomalej tam srandy. Move. A spear. A už nemůžu. Okay, end turn. Grab, na něho. Spear. Já chci ještě crossbow. Na koho? Vodka. Třeba na něho. A move sem. Miss! Děláš srandu. OK. End turn. Zdravě si přijmeme do partie někoho jiného než tyhle ty tři. Časem. Dávají mi hodně, hodně teda dost. Těla. Není až tak jednoduchý, jak se zdá. Ten skill points. OK, vyhýluj se. Ještě jednou. Ten je mrtvej, že by už. Jej, to byla rychlovka. Knife udělá kolik damage? 20, to je dost. 15. Ok, už nemůžeme nic dělat, takže set direction. Enter. Miss. Já zezadu, to je hajzel. Schválně zezadu mi dává. Ne, uděláme to úplně jinak. Move. Spear. Přesně takhle. Ještě punch. Nechci se pohybovat. Attack. Tady je mrtvej, okej. Okay.
Ty bych mohl dojít sem, přesně takhle jsem to chtěl. To se vyhýluje. A sem a crossbow. A už nemůžu. Tak jenom takhle. Enter this. Dubstep, ten bolí, ale mrtě. Šaf. Krev. Hodíme to po něm. Tak. Kolik vůbec má typek? Ještě 50. Flamebow. 23. Crossbow. Ne, miss. Are you fucking kidding me? Enter. Tick, tick. Tak hotovo, nazdar. Tech. Vyhrali jsme, doufám. You win! Yay! Flawless victory, 10 skill points. Nebylo tak těžké, no vůbec ne, ale jsme zdechli. Se potřebuje vyčůrat, chudák. Pořád dlužím to ublíču torturu. Cool, odpočíváme tentokrát tady, hodně cool. Safe. Empty slot, safe. Resume, yes. Tak já to ukončím a uvidíme se u dalšího partu. Takže tohle asi budu hrát díl. Tak zatím čus.